Zalistujeme-li v kterýchkoliv pamětech účastníků bojového tažení z Buzuluku do Prahy či v prací historiků zabývajících se tímto obdobím, všude se setkáme se jménem Arnošta Steinera v souvislostech s nejtěžšími bojovými akcemi na frontě. Kdo je ale dobře znal, určitě si pokládal otázku. Lze vůbec o tomto muži napsat vše, popsat všechny vlastnosti vojáka, člověka, oddaného syna či kamaráda, Arnošta Steinera v kritickém létě 1939 stihl osud stovek chlapů, kterým nacisté dali punc neárijského původu. S téměř 60-letým otcem je nucen opustit matku, sestru, své přátele, svůj sportovní zápasnický oddíl i rodné město. Pro Arnošta nastalo období života psance. Nelidský odsun v přeplněných nákladních vagónech, kde lidé umírali ve stoje. Hlídání smečkou SSáků a s divočelými vlčáky, tam někde v Haliči měl se svým starým otcem, o kterého soustavně pečoval, budovat základ budoucího koncentračního tábora. Arno Steiner, pln hoře i nenávisti, uprchl přes řeku Buk daleko na východ, do Sovětského svazu. Přitom dbal, aby nestratil svého ne zcela zdravého otce. Začal strastiplný život emigranta v cizí zemi, boj za každodenní skývu chleba. Poznal život dřevorubce, lesního dělníka, Těžké práci se nevyhýbal, nenaříkal, ale věřil. V začátkem roku 1942 se Arnoštovi povedlo dostat se do Buzuluku, kde se formovaly československé vojenské jednotky. Problém byl s otcem, ale i to Arnoš zařídil. Jako vejce vejci je podoben osud těch přemnohých, kteří z dalekých míst sovětského svazu, z lágrů či zapadlých vesnic, které by člověk marně hledal na mapě, dosáhli svůj vytoužený cíl. Přijít mezi své, vzít do rukou nabízené zbraně. Příliš mnoho hoře bylo v jeho duši, aby se žádná překážka nestala nepřekonatelnou. Svůj první bojový výcvik Arnold Steiner prodělává u Antonina Sochora, který ho také připravil do důstojnické školy. Arnold Steiner se stal velitelem kulometné čety. Nadešla doba odjezdu na frontu, co ale s otcem ve svých vzpomínkách o tom sám vypráví. Od chvíle, kdy jsme opustili matku se sestrou, jsme byli stále spolu. I tady chtěl otec zůstat se mnou. Proto se měsíc před mým odjezdem na frontu dobrovolně přihlásil k prvnímu praporu ke kulometné rotě. Velitel ho zařadil do méčety. To již otci bylo přes 60 let. Starý pan Steiner nedal ani na radu praporního lékaře. Teprve srdeční záchvat ho přesvědčil, že zůstane v Buzuluku. První opravdový boj si Arnošt prodělal u Sokolovského kostelíku, se svými vojáky prokázal neskonalé hrdinství. Kolem lidé padali, umírali pod pásy tanků. Steiner nebyl v boji zraněn a bránil svůj úsek do poslední chvíle. Neustoupil ani když byl obklíčen Němci. 48 hodin nedostala jeho jednotka kousek jídla. V následujícím boji o hlavní město Ukrajiny, Kijev, Arnošt Steiner velí, v hodnosti podporučíka, četě těžkých kulometů, v osobních materiálech nacházíme návrh na první československý váleční kříž Arnoštu Steinerovi, veliteli čety kulometné roty druhého praporu. 5. listopadu 1943 v době boju o Kyjev byl příkladem statečnosti, čímž strhl sebou svou četu při útoku na několik dotů. Nedrvalo dlouho a podporučík Steiner, jak se píše v návrhu, se svojí četou razil cestu pěší roti a do vesnice Ruda vnikl jako jeden z prvních. V boji o koutu 208, ač měl pouze jeden těžký kulomet, rozprášil německou kolonu a způsobil jí veliké ztráty. Tak zněl tehdy návrh na druhý československý válečný kříž 1939. Kdo nebyl u Rudy, těžko si dovede to peklo létajícího ohně a oceli představit. Kolik jen bylo raněných a mrtvých. Arnošt vyvázl bez ranění, ač celým tím peklem prošel. Stejně tomu bylo u Žaškova i Buzovky. I přes mocné letecké bombardování ho ani Střepina nezasáhla. V boji si často zpívali ruskou píseň s refrénem: Smělých se kulka bojí, chrabrým se bodák vyhýbá. U Steinera to byla pravda, i když i on byl prohlašován za padlého. Například za boju u řeky Tykyč. Tehdy byl na stupátku jedoucího tanku, když německý dělostřelecký granát naplno zasáhl jeho housenkový pás. Tlaková vlna Steinera odhodila daleko. Byl v šoku, ale zázračně bez poranění. Když se zcela zpamatoval a našel své vojáky, pokládali ho za přízrak. Očití světkové totiž už hlásili, že byl roztrhán granátem. Vrcholem Steinerovy bojové činnosti je nesporně karpatsko dukelská operace. Co zde dokázal, nemá obdoby. Například Kolta 534. Ta ve druhé dekádě září měnila několikrát svého pána. Střídali se zde útoky z protiútoky vždy za podpory Steinerových kulometů. Ze 94 vojáků jeho roty zůstalo 11. I v sousední první rotě padli vedle velitele také všichni velitelé čet. Steiner převzal velení i nad tímto zbytkem. V boji zblízka ve střetu muže proti muži jeho lidé nacisty vyhnali z pozic a naskákali do německých zákopů. Avšak odpoledne téhož dne byla celá skupina vytlačena dělostřeleckou palbou Skóty ale už před setměními za podpory tanků znovu dobili. A tak to pokračovalo další týden. Kolta přecházela z rukou do rukou. V jednom boji začal v zákopu Steinera rdousit zavalitý Němec. Ve chvíli, kdy pomalu ztrácel vědomí, nahmatal Arnošt spoušť pistole a Němce zneškodnil. Když kótu 534 definitivně dobili a prapor obsadil městečko Duklu, očekávali všichni toužebně odpočinek. Přišel však nový rozkaz neprodleně vyrazit na Hirovou horu a zmocnit se kóty 694. Vojáci sotva stáli na nohou. Steiner správně odhadl, že i nepřítel je vyčerpaný a nebude připraven na noční přepad. Se svými lidmi granáty a palbou z kulometu a samopalů kótu dobil. Jedině jeho útvar postoupil. Ostatní setniny sousedního praporu i oddíly třetí brigády německé opevnění neprorazily. Steiner musel počítat s tím, že tvoří ostrůvek v německých pozicích, v kamenitém terénu se těžko budovaly okopy a z mělkých nebylo možné vystrčit hlavu. Přesto čelní útok nacistů odrazili. Následovali však další útoky v poledne i odpoledne. Raněné nebylo možné odsunout. Lidé nevyspali i deset dní, vyhladovili, nemytí a neholení se sotva potáceli. Když po vystoupení mlh rekognoskují terén před opevněnou kótou pochybují, že by se dostali nahoru. Steiner hledá jiné přístupové cesty a najde strež. Velitelství brigády s ním domlouvá novou akci, při níž se mu dostane podpory tanků i dělostřelectva. Němci očekávají útok spíše od jinut, než ze strže. Jsou soustředěni na blížící se tanky. 52 Steinerových vojáků vniká do německých zákopů a vytlačí odsud nepřítele. Je to útok muže proti muži. Steiner přitom zneškodňuje granátem nepřátelský kulomet. Na velitelství praporu a brigády nechtějí věřit, že se i tentokrát podaří Steinerovým vojákům tento husarský kousek. Musí proto vystřelit domluvenou zelenou světlici, aby na velitelství uvěřili, že naši skutečně kótu drží. Naše vojáky obdivuje spozorovatelný velitel frontu maršál Koněv a nešetří chválou. Steiner byl za tyto akce vyznamenán dalšími dvěma válečními kříži. Největší odměnou mu bylo, že vojáci jeho praporu překročili první státní hranici. S hlubokým pohnutím v zápětí přechází i poručík Arnošt Steiner. Sám to vše líčí následovně. Ráno 6. října vyrazil průzkum k našim státním hranicím, prošel opatrně minovým polem, proklouzl nepozorovaně mezi dvěma bunkry a dostal se do německých zákopů. V 6.00 hodin posílá velitel hlídky hlášení. Průzkum dosáhl hranic, styčil vlaječku a pokračuje v postupu. Velitel praporu nám dává rozkaz vyrazit k státním hranicím. Spojka nás provedla minovým polem, a my jsme se pak zapletli do boje s německými zajišťovacími jednotkami. Jsou však brzy poraženy a jednotky postupují. V 8:45 samopalníci a pěší rota druhého praporu vztyčují československé vlaječky. Konečně ve vlasti. Ležím u cesty v příkopu a přemáhám vzrušení, které mi vyhnalo slzy do očí. Tak přece je náš druhý prapor první československou jednotkou, která překročila státní hranice. Zachovala se dobová fotografie kulometné roty druhého praporu první československé samostatné brigády. Je na ní více než 50 vojáků. Jediný Steiner, člověk, který byl neustále v čele, přežil z celé skupiny karpatské boje bez zranění. Po přechodu hranic nebyla situace o nic lehčí než před nimi. Stráty jsou tak veliké, že na konci října s obou praporů první brigády zůstává v podstatě neúplná rota. Zahynuli téměř všichni velitelé, kteří začali u Sokolova. Steiner jako poslední přeživší je určen velitelem tohoto zbytku a zase zvedá vojáky na steč. Později, kdy je ustanoven spravodajským důstojníkem Praporu a pak náčelníkem jeho štábu, je to zase on, kdo zvedá vojáky do útoku a dobývá osadu Bobrovec u Liptovského Mikuláše. Dostává za to sedmý válečný kříž. Když byl osvobozen poprat, byl do tohoto podtatranského města převolen Arnoštův otec, voják náhradního pluku. Otec byl soustavně informován, jak se jeho syn vede v bojích. Je na něj oprávněně hrdý. posledních týdnech války je Steiner přemístěn do Košic na ministerstvo národní obrany. Po válce se tento opravdový hrdina žádné slávy nedočkal. Zastával zprvu řadové funkce v armádě a zřejmě nebyl v mírovém životě příliš spokojen. Ve své knize Za cenu života se se svým stanoviskem svěřuje. 1. ledna 1947 jsem byl na vlastní žádost propuštěn do zálohy. Splnil jsem svou občanskou povinnost a zapojil se do mírového budování společnosti. Do krabičky jsem uložil sedm válečných křížů, dvě medaile za chrabrost, řád Bílého lva za vítězství, sovětský řád Rudého praporu. Nikdo se již asi nedozví, co vedlo Arnošta Steinera tak náhle k tomu, že svlékl vojenský stejnokroj nebo snad instinktivně tušil, co očekává mnoho jeho spolubojovníků v 50. letech. Štábní kapitán Arnošt Steiner se stal legendou i vzorem československého obránce vlasti. Přiléhavě to vyjádřil Ludvík Svoboda. Steiner prošel všemi bojišti, kde jsme se utkali s nepřítelem. Nikdy se nevyhnul žádnému střetnutí a přece nebyl nikdy raněn. Sám se často divil, že ještě žije.